Čau tradeře, vítej na kanále AA Trader, kde si rozebereme aktuální vývoj Bitcoinu, řekneme si nějaký potenciální scénáře a rozebereme si setupy, které jsou za mě v tuhle tu chvíli obchodovatelné, nebo na které čekám a mám v plánu je obchodovat. A asi rovnou teda začneme. Když se podíváme na Bitcoin na denním grafu, jelikož nám včera uzavřela bullish svíčka denní nad touto market structure, tak v tuhle chvíli z pohledu market structure na daily time frame, tak jsme bullish, protože jsme porušili tuhle, stu, tuhle stu high a uzavřeli jsme nad ním, takže z pohledu daily time jsme bullish, za mě pozitivní zpráva. Taky když se podíváme, tak co je za mě relativně podstatný nebo pozitivní, tak je to, že jak jsme měli tady tohle low, když jsme vlastně tady měli ten knot, tak jsme sebrali tu likviditu nad ním a přišla agresivní reakce a také, když se podíváme, tak ten weekly support nás tady pořád drží, pořád jsme neuzavřeli pod ním, takže za mě tohle je relativně bullish. Když to stáhneme dál, podíváme se na 4 hodinu, zase můžeme vidět, že jsme tady propálili tohle jak nic, tady byla brutální, nebo byla brutální, bylo brutálně likvidity, jelikož tady nad těmito highs měl pravděpodobně každý, kdo shortoval, tak stopku, nebo i tady, ale jak můžeme vidět, touhle jednou svíčkou jsme to sebrali jak tady, tak tady. A z pohledu čtyřhodinového timeframeu jsme aktuálně zase z pohledu market structure bullish, protože jsme uzavřeli nad tímhle s tím high, které jsme tady měli a jakmile jsme tuhle svíčku uzavřeli, tak jsme bullish. Tak, jdeme dál. Když se podíváme na hodinu, no, já tady mám ještě ten order block, ten smažu, pak si k tomu něco povíme. Když se podíváme na hodinu, aktuálně teda měli jsme pumpu, nějaký pullback, retest, tehlen z té úrovně, já jsem psal na Discord, že odsud chci longovat, za prvý to přišlo večer, za druhý to nebyl úplně taký retest asi, jak bych si představoval, takže bych do toho stejně nešel, ale ideální příležitost na long s, s targetem zde, stopka samozřejmě pod tím low po breakoutu Market Structure na nižším timeframeu. ale když se podíváme na Market Structure na hodinovém timeframeu, time tak tady můžeme vidět, že jsme v podstatě v takovým v takový range, řekněme, kdy tady tvoříme taký trouhelník, co já vím, ono je to svým způsobem jedno, každopádně jsme v range. Teoreticky se dá říct, že jsme bullish z pohledu hodinového timeframeu, protože samozřejmě jsme tady breakoutovali tohle z toho high, které jsme tady měli, takže z pohledu daily timeframeu jsme v podstatě taky bullish, ale za mě je to spíš taková range, protože prostě můžeme vidět, že to tady konsoliduje mezi tou úrovní 26300 až dejme tomu 26600. Ale na co jsem teďka koukal, tak e, utekl, utekl tady short. Jo, jinak ještě jsem se chtěl vlastně omluvit, že video dělám až teďka, protože nám, protože nám měnili pračku za novou a dodělali to až teďka před chvílí. Nebo dodělali, já jsem to dělal, ale odvezli jsme starou bridge až teďka, vrátil jsem se, takže trošku zpoždění. Jinak teda, z pohledu hodinovky, aktuálně jsme sebrali likviditu nad zásadním high a to je tady a tady, takže sebrání likvidity. Když to stáhneme na 15, tady můžeme vidět tenhle ten bearish order block, který, který když si natáhnu, můžeme vidět zásah. Takže v tu chvíli, kdy jsme tady vlastně sebrali tu likviditu, tady nad těmito highs, retestovali ten bearish order block na 15, tak se to dalo teoreticky hrát. Tím, že jsme retestovali 15 minutový order block, tak se to dalo samozřejmě hrát na minutovém time frameu, kdy po breakoutu market structure, což bylo tady v tu chvíli, tak se dal hrát short se stopkou tady, ale to je strašně agresivní setup zase a target tady něco takového, se dalo hrát na té minutě, případně, případně kdybych to tahal na vyšší time frame, tak samozřejmě se to dalo se stopkou tady nad tím order blokem, takže kousíček nad a target samozřejmě tady toto low, něco takového tady, jak máme to low, něco takového se dalo odehrát, teďka už je samozřejmě pozdě, Jo, ještě jsem chtěl dodat k těm order blokům, tak, kdy je order block? Order block je ve chvíli, prostě, kdy máme nějaký pohyb a ve chvíli, kdy to propálíme dolů A je tady impulzivní, poly, impulzivní pohyb nějaká imbalance nebo gap. Ono je to jedno, jak to nazveme. Prostě nějaká agresivní svíčka, která prostě má tady jako například tady máme gap. Tak vlastně tady je nějaký order block. Nebo ono je to tohle celý. Ale ve chvíli, kdy tady máme takovýhle pohyb, tak nás spíš zajímá jenom ta poslední svíčka. Pokud tam máme nějakou konsolidaci, od které přijde ten impulzivní pohyb, tak zase nás zajímá prostě, no, tak jsem nakreslil blbě, tak nás zajímá ta úroveň prostě mezi tou konsolidací. Záleží prostě, záleží jak to dobere. Samozřejmě pak se to dá hrát ještě podle svíček, podle tělíčka, knotu a tak podobně. Taky závisí prostě na tom vývoji, jak se ta svíčka vyvíjí a tak podobně. Ale to si někdy rozebereme v, ve videu o order bloku. Nechci to tady protahovat. Každopádně, co je do, u order bloku za mě dobrý, nebo eh, jak poznat ideální order blok, tak za mě ideální order blok vypadá něco jako máme tady a něco jako máme tady. Kdy vlastně máme nějakou konsolidaci a až po té konsolidaci přijde pumpa. Protože když máme order block dejme tomu ve stylu tady toho, jak máme pumpu a pak přijde nějaký impulzivní pohyb dolů, tak tady už ten order block za mě není tak validní jako tady, protože přece jenom ta konsolidace, když tady máme tu konsolidaci, tam se nazbírají ty objednávky a pak jakmile se to propálí tak je tam větší za mě ta prodejní síla a ten tlak než ve chvíli, kdy my prostě tady spadneme a pak se jenom vytáhneme nahoru. Pro, takže za mě je podstatný, nebo podstatný, je lepší, když je tam ta konsolidace těsně před tím impulzivním pohybem. Tak, teď se podíváme, teď se podíváme teda na ten, uh, na ten vývoj aktuální, nebo jak to teda mám v plánu hrát. Tím, že tady to ujelo, za mě to byl pěkný setup. Tak, aktuálně dalo by se teoreticky počkat tady, tady na pullback, zaplnění toho gapu, shortovat to tady odtud se stopkou tady, ale za mě to není úplně ideální už. Jsme na, pěti na pětiminutovém timeframeu, ale teoreticky teoreticky by se to ještě dalo, jak říkám, tady někde si rád klidně limitku a stopku tady a normálně mít takhle ten setup. Takže ve chvíli, kdyby ta cena ještě vypumpovala sem, tak bum, krásný short, ale já spíš budu čekat na ten long, jelikož moje očekávání jsou samozřejmě, že půjdeme nahoru a my si to stáhneme na hodinu tak tuhle z tu chvíli já sleduju, nebo čekám na to, nebo vlastně můžu začít na 4 hodině. Já, nebo, nebo, dokonce na denní můžu začít, protože tady, když se podíváme, tak na denním grafu máme nějaký gap. Takže za mě v tuhle z tu chvíli je zásadní support tady odtud, až dejme tomu po těch, po tuhle z tu úroveň, protože tady ten knot je brutální, bral bych to prostě po ty knoty, co jsme měli tady, tady to bylo jenom nějaký sebrání likvidity, ale za mě, za mě je v tuhle chvíli prostě ta úroveň kolem 25 900 až 26 000 je zásadní support, odkud samozřejmě pokud bychom se tam dostali, tak za mě by to bylo ideální na long, který bych hrál rád, ale když se podíváme na 4 hodinu, tak v tuhle chvíli za mě je pravděpodobný scénář, že sebereme tu nebo ideální na setup by byl takový, že sebereme tu likviditu, retestujeme tady ten support, který tady máme, který nás tady držel jako rezistence nějakou dobu na tý 4 čtyřhodino hodinovce, poté jsme ho breakli, nastal tady brutální pohyb, takže zase nějaký order block tady máme, takže ve chvíli, kdy my bychom sebrali tu likviditu pod tímhle s tím low na 4 hodinovém grafu a nastala by tady nějaká reakce, tím, že jsme na 4 hodinovce, tak bych asi sledoval reakci na 15 minutovém grafu, tím, že zase, když se podíváme, máme tady teda ten, ten knot, tak kdyby tady nastalo něco takového, že bychom vypumpovali breakout market structure, tak by to za mě bylo na long se stopkou tady pod tím low. Případně dalo by se to hrát klidně i jakoby agresivně, že by, jsem vstupoval přímo na téhle úrovni jakoby s limitkou a stoplo jsem tady pod tím low. Teoreticky by se to taky dalo, risk ratio by bylo pravděpodobně lepší, ale zase tady u toho čekání na breakout Market Structure je přece jenom jakoby větší jistota toho, že už se ten trend otáčí nebo ten to moment, toho bullish momentum prostě, že tam přichází. Tak to by bylo k tomu setupu, takhle vstup po tom breakoutu Market Structure, možná i na té pěti minutě bych to hrál, záleží prostě na vývoji, ale něco takového s tím, že samozřejmě target tohle to high a pak případně, já nevím, jak to vypadá tady dál, pak případně samozřejmě tady máme nějakou likviditu, tady máme nějaký gap, takže pravděpodobně by se to dalo hrát další target zde, nebo tím, že tady je to hodně blízko u sebe, nějakých no, 200 dolarů není až tak blízko, ale tak klidně by se to dalo hrát s druhým targetem zde a třetí target někde tady, což je, což je vlastně další, další order block, když se podíváme, dám to na 15. Tak můžeme vidět, že tady máme další order block. Tenhle ten order block je za mě za mě, eh, jak to říct, má velkou váhu. protože můžeme vidět zase nějaká konsolidace tady byla, odkud pak přišel ten agresivní pohyb dolů. Takže za mě tady by teoreticky mohlo nastat nějaké otočení. Máme tady i ten gap. Takže ve chvíli, kdy my vypumpujeme, tak ve chvíli, kdy my tam vypumpujeme, tak bych tady hledal nějaký shorty. Zase záleží pak, jak ta cena už bude eh, jak ta cena bude vypadat ale rozhodně, rozhodně tady bych hledal nějaký shortíky potom. Ale aktuálně, jak říkám, čekám na long, ve chvíli, kdy breakoutuje market structure, sebereme tu likviditu tady, tak budu vstupovat do longu, target zde, zde a zde. Tak, to by bylo za mě asi, co se týče Bitcoinu, všechno. Tím, že jsme včera vlastně breakoutovali tu market structure nahoru, tak ani tady nenastal, vlastně nenastala žádná reakce, nesebrali jsme likviditu, nevrátili jsme se, rovnou jsme to tady propálili, tak za mě v tuhle chvíli je tady potenciál toho, že bychom si mohli dojít sem pro tu likviditu a pak pokud nastane to otočení. Samozřejmě neříkám, že se to nemůže vysypat, pokud bych byl tady v shortu, kdybych ho chytil nebo pokud se tam ještě dostaneme a budu ho teoreticky otvírat, tak stopku tady, první target zde, další target samozřejmě nějaká likvidita buď zde nebo zde a třetí tady na té likviditě. Protože samozřejmě pokud půjdeme dolů a tady se neotočíme, tak moje očekávání je, že si dojdeme na tu 25 tisíc úroveň, případně na ty nižší. Ale to už zase, zase, předbíhám. Každopádně primární, primární scénář je pro mě v tuhle chvíli ten, že se sebereme tu likviditu, pokud nastane otočení, tak je to za mě long, target zde, stopka zde. To je asi všecko, co jsem chtěl dneska sdělit. E, co máme za den čtvrtek, takže ještě zítra uvidíme, jak se to teda dneska vyvine. Uh, pokud tě zajímá tento obsah a chceš, abych ho tvořil i nadále, tak mi dej sem like pod video, případně okomentuj, pokud bys měl jakýkoliv dotaz nebo připomínku, nic tě to nestojí a mě to samozřejmě pomůže. A to už je za mě pro dnešek teda kompletně všecko, pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, budu moc rád, když tady zanecháš ten like, komentář, anebo ho budeš sdílet s kamarády, aby se dostalo i těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více světa kryptoměn, tak dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek kloučím a dneska zase červeným svíčkám. Dar!